Pověz, jaké jsou tvé pocity po prvním tréninku, jak se cítíš? Tak velmi dobré, trénink byl dobrý a trochu jsem červený, takže věřím, že do dalších dní si udržím tuto klubovou farbu a bude se to zlepšovat. A já jsem velmi spokojený, co se týká týmu a i za zemi, je to na vynikající úrovni. Takže zvykat si na nové rukavice, brusle, výstroj, nebyl v tom problém po prvním tréninku? Nebo... Tak něco mi ještě zostalo a něco mám teda znovu, takže věřím, že si na to zvykneš a nechci, protože sezóna je, myslím, že za měsíc a do který je veľa tréninku na to, aby som na to zvykol, takže na to sa vyhodla nebudem. Marku, co rozhodlo pro oceláře? Byly ve hře jiné varianty, nebo rozhodoval se dlouho? Byl ten proces rozhodování delší, nebo byl si okamžitě rozhodnutý, že oceláři budou tvým novým klubem? Tak zle. V hře byly hlavně dva kluby, byl Slovan a Činec a potom nebylo to dlouhé rozhodování. Skôr myslím, že poslední týždeň a pol a rozhodoval jsem se na to, že čo ma čaká v novom, čo ma čakalo v tom predchádzajúcom týme, obidva boli dobré ponuky, dobré kluby a nakoniec sa rozhodlo, že potrebujem sa posunúť v kariére ďalej a trochu zmeniť to mužstvo a verím, že som sa rozhodol dobre. Pojď se, Marku, představit po té stránce hokejové. V čem jsou tvé přednosti? Vidím, že všichni vidíme, že jsi vysoký, důrazný center, takže asi tohle bude hra, kterou po tebe budou chtít trenéři. Důraz v předbrankovém prostoru, dorážky, teče, takovéto góly asi nejčastěji dáváš. Tak je to jeden z faktorů, když jsem hrál v Americe, tak tam po nás chceli hrát předbranou. Potom v Finsku to bylo asi jiné, v Slovaně zase jinakšia rola, ale tak... Hrával jsem pre Slovky a Oslovky, podle toho, čo trenér odo mňa očakával a buď som ho prebral, alebo som to nahrával. Hovorím, je to vždy, to záleží od toho okamžiku, toho zápasu, čo povie trenér a ako s chlapcami dohodneme.